jenom pak do toho skočím. Ahoj, vítáme vás u livestreamu z čarovného Minecraftu. A ještě předtím, než začneme, tak tu mám ještě doktora, který by chtěl něco říct. Ahoj, já vím, že jste mě taky slyšeli v tom minulém a taky už jsem vám asi otravnej, ale mám tady ještě jednu malou věc a to je, jak si kupujete ty trička na Booster Money, tak teďka každý, kdo si koupí tričko, tak máme zvýšenou provizi o 30 korun na každém tričku, to znamená, že třeba na gamerovém tričku je to nějak co kolem 50 korun, jo, takže když nakoupíte nějaký trička, když si koupíte nějaký tričko v průběhu tady těchto livestreamů do vlastně do zítřka, do té vlastně 12. hodiny, tak jako přispějete vlastně ohromnou částkou svým způsobem taky na to hospodaří dětem. Takže určitě neváhejte, klidně nakupte něco. Já myslím, že to je zase taková pěkná akce od Booster Money, takže uvidíme. Třeba se ozveš někdo další s nějakou akcí a zase to zveřejníme. Tak a já už vás nechám, už čekáte na gamera, takže já už radši zmizím, takže ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Omega gamere, ahoj. Omega mente, ahoj. Ahoj gamere, takže ahoj. My vás ještě jednou vítáme u čarovného Minecraftu a jsem tu teďka i s Mentem, potom ještě Ment bude mít večer livestream, kde se já taky ukážu, takže se máte určitě na co těšit, jinak... O, ano, máme vás rádi, hrozně moc vás milujeme, jste nejlepší diváci na světě, děkujeme, že se díváte a jdeme čarovňovat. OK, já bych sem šel buď to do Twilightu nějak to proskoumat, anebo bych sem šel tady v klasickém světě na výpravu, co ty na to? No tak můžem, proč ne? OK. Chceš začít Twilightem nebo normálním světem? Já nevím, jestli teďka večer. A jeden. A. Tak se můžeme podívat do Twilightu. Jsme teďka updateovali akorát balíček, takže jsou tady i nějaký nový mobové, nějaký nový věci a tak dále. Takže se máte určitě na co těšit. Kam jsi šel? Tady. OK. Já, ale my tady máme vlastně vláček. Počkej, nepřibyl mu ten uhel nějak? Jo, to tady je vlastně, do toho můžeš dát uhlí a tak, že potom můžeš jezdit opravdu velkou vzdálenost, jo. Akorát, já bych se měl mít ještě jeden takovej cestovní, že bys mě mohl vozit. Ne, já vozím. Já bych tě svést. Ne, já jsem Machine Feeder Gamer. Máme vlastně hodně vlaků, hodně jsme jich vyrobili. A? No, v Česce mám strašně moc jich. Tak můžem nějaký ukázat třeba tě nějaký jo. Pak až na druhý půlce livestreamu, jakoby na tý mojí, ať zbyde něco na tamtu a mají se na co těšit. Tak, já se jdu podívat. Dobře, jdi se podívat. Tak mám tady dva vlaky. Passenger a ty jsou zrovna stejný. Potom tady mám ten kopací, ale s tím moc neumím. Já bych si vzal tenhle a... Nějaký vyber. By the way, vy co sledujete, můžete tenhle ten livestream nebo stránku LP dětem sdílet třeba na Facebooku, nebo to poslat vašim kamarádům, ať se můžou dívat taky a je vás tu co nejvíc, takže určitě pokud můžete, tak i tím můžete pomoct. Hele, nemáš čirou náhodou takovou tu knížku na ty vlaky? Jo, mám. Podívej se, jak se tam dělá takový to spojovadlo s také. Já už jsem to zapomněl. Také, a na jaký to je přibližně tý? Nevím, ale určitě to tam někde je, protože já ho tady v Česce s vlakama nemám. Jo, ale já tady mám ještě jeden speciální vlak, to ani nevím, co je. Tank loader aktivátor? Uh-uh. Jo, tady je totiž tank loader? Stake. Ty si můžeš udělat údržbářskou mikinu a monterky. Jo. Ježiši. Já. A můžeš si udělat ty čepici. Jo. Bože. Ale to už se možná hele dokonce vyrobil a někde to tady mám, akorát já nevím kam se to dávalo naposled. Ne, počkej, kde je ten, jak se jmenuje steak to je? Mhm. Tady to nikde není game, ne? Pojď mi tu knížku. Na. Hej, ty jsi mi vzal moje brýle? Jaký tvoje brýle? To jsou moje... Já nemám, ne! Jo, jaký tvoje brýle? Dej mi ty brýle, mente. Já nemám žádný tvoje brýle. Ty jsi mi normálně ukradl moje suprový brýle, tyjo. Ne, to nejsou tvoje brýle.
Jo, dvakrát steel a železo, jasný. Prej jsem nějak potichu. Tak teďka řekni něco. Něco říkám, ahojky, všichni Já už vás. by to mělo být dobrý snad, doufám. Lůvem, lepší lidi, lepší. Už to je OK, Jo, už je to dobrý, dobré, už to je lepší. dobrý, super. Jo, já potřebuju, máme tady železo někde a už strašně málo, tyjo. Tak co kdybychom zašli k Dalové? Máme už jenom asi 20 železa. Tady jsem měl To tu... je, to jsou slipy. Kde? Tady to, na té cedulce. To je česká. Z toho, ze Škorpiona. Jo, aha, to vypadalo jak slipy, jo, tady takový to ty mám. indiánský. Hele, koukej, tady mám pec. A to je úplně super, tyjo. A co to je? Jo, ale já nemám zase granit, bože. Granit je co? To tam musíš dát k tomu, aby si udělal ocel ze železa. Já chci ten vlak teď, když už jsme to načali. Jo. Uhlí a klej. Doufám, že to mám. Tady. Ne. Ne. Real Game máme tady 8300 lidí bez 11. 8000? Mhm. To je hodně hustý. Trošku víc, ty jo. Kolik jsem na liveu ještě neměl, ty jo. Jo, tady ten granit. Ne, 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 ne. Ale to oblečení je hustý. Je, no. To pak můžeme buď udělat v té druhé části, nebo klidně teď, pokud máme věci. Já potřebuji vyrobit coal dust. A nebo ne, já mám nápad, tam to oblečení dáme v druhé části, ty to pak řeknu. Já potřebuji coal dust. Cold dust. Krapit. Cold. Prášek, to je to prášek takový z uhlí. Ten prášek. No. Já už nevím, jak se to dělalo. Co dát uhlí do krafťáku? To nejde. Ty jsi jistý? Tady máš uhlí, ale... Ne, nejde to dobře. Já si vyrobím tak taky tu knížku. Gold dust, já ti to najdu. Kanistr. Dobře, to asi najdu. A macerátor, ne, to není macerátor, jak tam píšete. Jo, do chatu. Gold dust, mám to. Jo, na jaký stránce to bylo? A co, jak se to vyrábí teda? Dáš 4789 uhlí. 4789 uhlí? Jo. Takhle jednoduše, jednoduše, jo. Jakoby otočený L-ko to je. A do craftingu nebo do workbenche? Do craftingu. No, workbench. Jo, už to mám. Kdy to máš, jo. To samý, ne? Crafting table a workbench. Ne, to je důležitý podle toho, kam to dáme. To je train workbench. Mhm. Tak a teďka si uděláme ten granit. Jo. Nádhera. A teďka to tam... Hoho. To se právě kouří. Jo, co se dělá? Něco se tam pálí? Já zapnu zvuk. To byl nějaký zvuk? Já se zapnu. Tak nic, já myslel, že jo. Tak ty vlaky mají zvuky, já tady to si myslel, že má taky. A nemá, bohužel. Teďka se nám z toho udělá steel. Super. To je takhle složitý vytvářet steel? No, to máš ocel, že jo. To nemáš jen tak. A k čemu se používá ocel? No, potřebuju to na ten stake, aby se mohl propojit ty vlaky. Aha. Je spojit, že jo, aby jsme mohli jezdit. Tyjo, to bychom mohli jet a vždycky zastavit s tím vlakem, zabít monstra a zase jet dál. Jo, no, tak počkej, pojď, máme i nějaký koleje, nebo železo na koleje? Hele, máme asi jenom 3 koleje, bohužel, ne 2. Ona ta cesta by měla být ale funkční. Jo.
Jo, měla by být opravená a máme i jednu takovou menší stanici, kterou tady postavil jeden hráč na serveru. Když pojedeme k Knifeovi, tam směrem jak je Imalda a tak, tak tam je taková menší stanice. Dobře, já si jdu připravit vodu do vlaku. Uhlí mám nějaký. Kolik to žere to uhlí? Mám 33. To by mohlo stačit. Tak, já se podívám do chatu, jestli to něco není. Wow, 8500 lidí. To je hodně hustý. To je hodně, no. Jinak dole běží takový text, můžete přispět samozřejmě na stránce lpdetem.cz. Jejmre, co to je? Tady nějaká kostka. Počkej, Buka. Thumbnail. Taková červená kostka. Jseš venku? Jo, taková maličká červená kostička. Jmenuje se to Snail, to by měl být slimák, ne? Jo, vidím tě na minimapce. Jo, aha, ono. Jo, on byl zalezlej v domečku. Jasný. Koukej, přijď k němu a on zaleze. On... OK, hop. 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 To je hustý. Viděl jsi moji sto dolů? Viděl jsem ji, akorát jsem do ní nechtěl jíst, abych nepřišel o případný omg reakce. Já tam mám a tam přichystám takovou velkou operaci a bude to moje vlastně továrna na koně. Ta trapná chvíle, když tahle stodola je větší jak náš hrad. Oh. Takže tady vlastně budou všude koně. Tady jak mám všechny ty ohrádky, to bude plný koní a ještě tam vzadu to bude potom rozšířený a To je tam budu dobrý. šlechtit koně. A budou to mít na starost villagery, ty sem ještě dotahám, i když nebudou chtít a ty je budou prodávat. To mám vymyšlený. Akorát ještě se to musí dodělat. No. Ono to je trošku větší projekt. To jste možná viděl na Facebooku, jsem se vás ptal, jaký světla mám Jo, použít. to jsem viděl, jsem Původně viděl. jsem chtěl dát jakoby ze skla, ale potom jsme se Tyhle jsou nakonec hezčí. rozhodli, že tyhle se sem hodí víc, no. Prostě je to taková staň, takže by mělo být to trošku víc ze dřeva než ze skla. Tohle je hodně luxusní, to jsi stavil? Jo, stavili jsme to společně, ještě Malda nám pomohl a ještě Matest s náma stavěl. Jo, takže jsi to stavil, ty, chápu. No, nastavil, že jo? Jo, To je moje gamere. stodola. Jo, stavil si to ty, gamere. Tak já už doufám, že už to je ten stýl hotovej. A už si s tím vlakem. On akorát bude večer do té doby, takže budou monstra. To bude sranda. To je jenom nějaký lagy menší na tom serveru. A nemám, mám 40 FPS. Mně se to bude No, muset jakože dát. když třeba jakoby položím vodu nebo zničím kostku. Tak. Úžasný, já jsem nastoupil do vlaku a ono mi to vytopilo ten vlak. Gamer, ten server se laguje. Jo? To píšej tam ten fugas. Mě to právě zničil koleje. Nalaguje. Jo, ale mám ten vlak, jo, mám, super. Tak zkus něco zničit. Tak, já nastoupím. Doplním vodu. Aha. Oh, huhu. Tak, doplním uhlí. Můžeme jet? Tak, mám to, pozor. Vystup, já to musím zkontrolovat. Jo, nastup si do toho vagonku, gamere. Nastup si do vagonku. Ty jsi parchant, vylez z toho. Já jsem řidič, nastup si do vagonku. A to musím zkontrolovat, jestli to funguje všechno správně, že jo? Koukej, funguje. Dobře, pojedu to, ale budeme se střídat. Dobře, OK, dobře. jeď. Ne, ono se nám to buglo. Jak baglo? Já se teďka vidím, že jsem v tom. No, tak jeď, to je jedno. A jo? Jo, ne. Jo, jo? Jo, Ne. ne. To Řekni je mi, že jedno, ten prostě vlak. jedeme. To.
takovej hybridní vlak. Ale je to hustý, jak to teď úplně čoudí. Jo. Spíš jsem to možná blbě napojil, no. I to je možný, jak se pak vystřídáme a zkusíš to, než no? Tak já to zbourám a to potom to zapojíme znovu. Měl si to zkontrolovat, máš pravdu. Jo, ty jsi mě to nenechal zkontrolovat. Akorát je blbý, že teď když dáš F5 a... Stůj, stůj, nádraží, nádraží, stůj! What the fuck, to je vystup, luxusní! Vystup, stůj, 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 tak. To je nádraží. Tady máme, to je na ozdobu, než je had na tohle. Tady... Údolí slonu. Jaký vůl tam napsal údolí s tvrdým i? Jsme češtináři. Údolí stolu. Kam jsi šel? Jsi v tom baráku? Jo. Hele, tady máme úplně superovej ten vláček na to, na kopání. Pojď se podívat. Kerej? Tady, hele, tady jsem. Máš redstone? Nemám, nemám. Ty, já potřebuju redstone. Co to je? Já potřebuju redstone. Nechceš jít najít redstone? Ono tohle to jezdí na redstone. To je super. To je těžební vláček. Do toho pod... Super, co? To je hodně hustý. A tady jsou doly. Jo. Tady to si tady postavil Matas. To je ostrý. A tady... Jo, zkus to přepojit. Jo, já to zničím. Máš vodu? Víš, když tak nabrat vodu. Jo. Tak budeš řídit, když tak. A tady ten nákladní, ten dám dopryč. Dám jenom dva vlaky, aby se to pro jistotu nebaglo. S tím pořádně ještě neumím a oni to mají ještě v beta verzi, ještě furt. Tak. A kde to mám? Tady. A tady máš vodu. A je to napojování teď lepší, jak v minulý verzi? Tak hele, tak teďka by to mělo být snad napojený. Voda. Já nemůžu nasednout. Do toho passenger, do prostředka klikni. Já už, už. Já jsem v uličce. Aha, ne, nejsem. Jseš tam? Jo, už jo. LOL, to kupečko! To je boží! Oh my god! Co? Jak, jo, jak se živí? To je luxusní, já normálně sedím v kupéčku a můžu koukat z okýnka. O, oh, ono to jede. Já ale tady musím dávat pozor, aby jsem nevykolejil. Dobrý, dobrý. Ono do zatáček se musí hodně pomalu, aha, že? Musí se zpomalovat. A teďka už to je dobrý teďka. Už jedeme dobře. Proč si tam zpomal na tou propastí? Jo, to je maximálka, ne zpomalení. Bože, to je luxusní, kdybyste viděli můj pohled právě teď. A kouká se 9000 lidí. 9000 lidí, to je úžasný. Tak ještě vás prosíme, abyste přispěli na stránce LP dětem. Můžete přispět přes SMSky, přes PayPal, přes bankovní účet, pak je tam ještě jeden terminál. A počkat, teďka zpomalit? Proč? Ah! Ježiště, bre! Ještě to říkal zpomalit a já tam nalítnu v plný rychlosti. Bože, ty nemůžeš být machine feed a pust mě k tomu a radši mu ukaž ten interiér. Pojď, nech mě zase kousek řídit. Jo, akorát to spojím. Tohle zničit, tak. Hele, teďka už bychom mohli jít na monstra a potom zase jet. Víš? Aha. Uh-huh. What the fuck, modrý skorpion. My potřebujeme získat takovýto černý srdce. A teďka se mi to seklo, jo, dobrý. Je taky. My potřebujeme získat to černý srdce, aby jsme si mohli udělat černýho létajícího Pegase. Který ho strašně dlouho už chci dva díly udělat a furt nemáme ty srdce. Já by sem šel, hele. Jakým směrem? Když si dáš mapu, X-cam, tak mačkej Z a dej si to na půlku, ať vidíš co největší, a já bych sem šel, jak je ten led. Tam tak, jsou právě možná nový nějaký mobové. Tak mě veď. Tak tudy. Dobře. Já chci tak na ty velký ledový skály. Teď se jsme lagnou, stojíš na místě. Aha. Napiš něco do chatu, game, ne?
píšu a nic se neděje. No. Ty když jsi něco napsal, tak to... Nespadlo to? Aha. Jo, tak moment. Teď mi to spadlo. Vydržte moment, za chvilku už zase budeme, uvidíte Minecraft. Oni nás vidí, máme něco říkat? Jo, můžeš jim povídat něco. Počkej, já tady mám, já můžu vyndat kameru a natočím jenom takovej rychlej vlog. User joined your channel. Tak vám to slítlo. Jo. Myslíme si. Oni nás teď slyší, nebo ne? User left your channel. Jo, slyší. Tak, počkej, gejme. Já jsem nechal za playzvuk. Tak. Takže ahoj. A právě tady mám s gamerem live na 24-hodinovém livestreamu na čarovném Minecraftu. Tady můžete vidět livestream. Je tady neuvěřitelných 9000 lidí. Vy, co napíšete teď do chatu, budete ve videu. Protože to tady je to, tak pozdravte. Teď než se to ukáže. Ahoj. No už vás zdraví. Je tady prostě úplně hrozně moc lidí. Jak můžete vidět, fakt 9000. Gamer, ahoj. Ahoj. A právě nám sletěl jenom server, tak jsem si řekl, že bych vám to takhle mohl ukázat. Je to teda teprv druhý nebo třetí na pořadí z těch livestreamerů. Livujeme čarovný Minecraft, takže pokud se chcete dívat, tak byste určitě měli přijít. Bude se liveovat ještě do zítřejška do 12 hodin. Že ano, gamere? Ano. A takže se určitě přijďte podívat, ahoj. Jinak už to běží. Kde to vypíná? Už to běží. A mohl by si přijít, protože... Jo, dobrý. Já už jsem. Dobrý, vidím tě, jdu za tebou. Jo. A ty jdeš za mnou. Tamhle nějaký člověk nás teď přeletěl, nebo... Co? Když se podíváš když, na minimapu. Když se podíváš... No to je jedno, ale na minimapě je prostě někdo profičel. Ale je divný, že tady teďka nic není. Před chvilkou tady do mě šel skeleton a kůň ještě. To kdyby jsme neběželi a počkali na místě. Já bych sem šel do takového toho biomu, který je kousek přede... Ops. Kousek to. Přede mnou. A už je díra. Hele, tady. Co to je? On má vidlice nějaký. To je nový skeleton tohle. To je skeleton? Jo, silver skeleton. Tak to je hodně hustý. A oni z nich padají právě ty silver meče. Tak. Já teďka jeden mám. Ukáž, pojď mi ho. Vidíš pěkný, co? Já nemám žádný meč. No, nemáš taky navíc? Tohle ti půjčím. To ten silver meč je lepší? Nevím, mně se líbí. Tak děkuju. Ale se jestli to zase spavnuje nějak málo, měl by se možná počkat na jednom místě. To je dobrý, jak se to teďka spavnuje. Jo, tady by měly být ty ledový skály. Ale tady něco, what the fuck, gamer, co to je? Co to je? Jsi našel Michelina? Ono to po mně bere, je to něco tlustýho a Michelin, to je Michelin. To je malej golem. To je roztomilý. Ej, hodil po tobě blok tady. Vidím. Polož tam něco, koukej. Čekat. Ať to vypadne. To by vypadlo. Hele, grass block. Aha. Znašel Michelina. Já mu tak říkám, on mi strašně připomíná takovýho toho... Michelina. Jo, překvapivě. Oh shit. To jsem nebyl já. Ale tam něco je. Jo, to je vlk. A taky se hodí kosti. Proč se to jmenuje werewolf? Netuším. Tak bych, že chyba. Doufám, že najdeme teďka takovýho toho koně černýho. Já chci z něj ty srdce.
Tady jsi to. Čili tamhle ten, abych ho měl zabít dřív, než se promění, ne? Zabo. Máš? Jo, dobrý. Znalazo, dobrý. Akorát tamhle jsem viděl už asi vlkodle. Jo, tamhle je vlkodle. Ale máš sebou koně? A mám. Tak já bych sem šel asi na koně a šel bych sem najít takový ty ledový skály, mně se to strašně líbí. A tam jsou právě ty modrý skeletoni, nebo ne modrý skeletoni, škorpioni teda. Jo, tady hele, tady to je, tak jsem byl blízko. Tak budeme opatrně, no ale oni jsou tak blbě vygenerovaní, že jsou hrozně uzoučký. Jo no, bohužel. Ale je to pěkný taky. Za chvilku bude zase den. Tak snad se něco ještě stihne spavnout. Já nevím, tak pojď, přistanem. Já tady zaparkuju. Tak. Vezmu Mercedesa. Je tady dokonce vylič vesnice, ale to už je asi okupovaná. To vybírali. Jo, to byla z těch prvních vesnic, co jsme našli, co? Jo, tohle si pamatuju. A tady byl ještě ten modrý strom. Hele, mám tady tu, hele, co tady mám, pojď za mnou. Ty tam máš tvoji ponorku. Garáž. No ježiš, game. Ale on mi někdo zabil toho delfína. Já to nebyl. Vím, že jsi to byl ty určitě, to někdo jiný by mi nezabil delfína. Já bych ti nezabil delfína, game. Tak tady aspoň bude památka. Už nevím, z kolikátýho dílu to bylo, ale vlastně tak 6., 7. plus minus. To bylo jeden z prvních. No. Taková vyrabovaná vesnice. Tak asi možná bychom se mohli vrátit na koleje, co akorát já nevím, kde jsou. Já jo, pojď za mnou. Pokud mám správný orientační smysl, tak tímhle směrem. Doufám. Letím za tebou. Poléháš na mě, jo? Jo, a teďka jsem tě ztratil. Jo, dobrý. Ale jo. Už jsi našel ty koleje? Mám je. Nádhera. Tak, hele, tam byl nějaký negr pod náma. Aha, ne, on byl jenom tmavý, protože byl jakože dole. Jste malda. WTF, co to má za koně? On si na ní dal brnění akorát. A dal nám ty černý srdce. Jo. Dík, Maldo, seš bauč. Hergot. Nevidíš tady někde můj talisman? Schodě. Jo, tady. Kde? Tady. Jo, tady, ty jo. Tak pojď, posaď tam vlak. Okay. Já budu teď machine feera. A možná se tam vejde i Malda do toho, já nevím, jestli to je jenom pro jednoho nebo pro dva. Machine feerer. Tak. Machine feerer. Tak. Počkej, ty chceš jít na druhou stranu? Aha. Uh-huh. Já nemám už, ale ten kýbl s vodou máš ty, ne? Počkej. Ne. Hrgot. Hrgot. Maši fíla. Tak. Nemám vystoupit první? Už by to mělo být snad spojený, teďka do toho zkusím strčit. Hejo. Hej já. Pláč. Pláč, gamere. Už? Pláč. Ou. Oh. Oh, je to tam. Teď potřebuji ještě kýbl vody. Oh, jo, tady vevnitř je to fakt pěkný. A máš je. Ten kýbl? Nemáš, já ti ho dám. A je plný vody aspoň. Aha. Jak chceš mi to nabrat? Jako jo, už jdu. Haldom, vejde se tam víc lidí, nebo nevejde? Počkej, já tam vlezu a zkusím to. Maldo, sundej si ty věci, co jsme chtěli ukázat až pak. Nekaž nám to. Maldo, prosím, sundej si to. No, tady to máš. Děkuji. Máš to? Jo. Asi to není pro více lidí, jak tak koukám. Mě to nechce vzít tu vodu. Ono jo, to tam asi nechce pustit, to asi jenom pro jednoho. Tak mám celý kupečko jenom pro sebe.
Hello. Ty si jistý, že to nejde? To se To jakoby je zaměří hustý, do... jak tam prostě sedím v tom vlaku. Tak jo, tak jedem. Jo, já to dám zevnitř, ten pohled, počkej. Počkat, já nemám uhlí. Tak. A koukej se z okýnka, to je úplně ostrý. Já jsem hodil Maldovi a Malda by ti to mohl dát. Jo, to Jo, by mohl. hodil ti to. Ale Máš děkuju. to? Já mám. Jo, koukám se z okýnka. Tak jo. Čoko, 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 čoko. Už jedeš? Ono to chvilku trvá, než to zahřeješ, asi. Hlavně pomalu do zatáček, ty jo, ať ne to. Čoko, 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 Mente, čoko, jeď čoko, už. čoko, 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 Šlapni na to. Dělej to, musíš to nahřát. Dělej, Mente, ty jo, to je doba. Ty jo, pusť mě Musíš k si dám tomu. nahřát vlak. Pusť mě k tomu, ty jo. Ne, dobrý, dobrý. Jo, už to jede. Jo, už jedem. Jo. Koukej se z okýnka. Jo, koukám se. To úplně luxusní. Uhu, 9100 lidí. Mente, co pak takhle se dělá vlak? Čaka, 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 Čeko, čeko, čokoláda. čaka. Turu, turu, Jo, tu. jdem 120, 120. Někoho jsme přejeli. Promiň. To Jak to byl šťukan. křuplo? Jak to křuplo? Slyšel jsi Jo, to? já to slyšel. Hele, neměl bych přibrzdit. Mente, nemyslíš, že bychom se měli vrátit k místu nehody? Ne, jsme vlak. Počkej, Jo, přibrzdit. vlastně ty náš server, my rozhodujeme, že jo? Opatrně, opatrně, Jo. rychle, rychle, Jo, tady rychle. projíždíme teďka rychle stanici, jenom jsem ukázal a zase se tu koukat z okýnka. Já nevím, jestli jste to na live streamu slyšeli, to křupnutí, ale doufám, že jo, jak to udělal takový to Takovej křup úplně. to dvakrát nebo třikrát křuplo, a tak potichu úplně. Já to slyšel nahlas. To se mi líbí na tomhle vlaku, je Jo, to mi hodně slyšeli, líbí. píšou, že jo, tak to je super. Ale to, myslím, že to zvládne skokánek. Jo, oni umí On. skákat. Taková, sice to je několika tunová lokomotiva, ale skokánek to zvládne. Dejme, Tak. pojď, povol mi tam Ne, vizitku. musíš, já nejsem to, musíš trošku přijet trošku dál, protože ať já mám nástupiště, že jo, já nejsem na nástupišti. Musíš Jo. pořádně zaparkovat, co pak takhle se Jsi na parkuje, bože Mente, nástupišti. pojď mi to. Ne, počkej, přehoď mi tam vyhybku. Jo, ale já nejsem to, že jo. A já tady nemám tu. No, zajeď. Pomalu hlavně. A teď Počkej, mi počkej, musíš počkej. tam... Jo, máš jít správně, dobrý. Pojď, jeď, jeď, jeď. Já tě budu navigovat, jeď, dobrý. Dobře, jedeš, počkej. Jo, tady jeď, dobře. Čekej, čekej moment. Tady musím přehodit výhybku. Já to bych chtěl. Tak, tady takhle. A tady by měla být někde ještě. Jo, tady ji můžu ukradnout. Tak pojď, tak Počkej, počkej, já gustě. už to jdu přehodit. Já tady pak udělám lepší nástupiště mezi tím. No, Teď můžeš, tady... můžeš, můžeš. Jo? Jo. A pomalu jeď hlavně. Ne, ježišmarja. Jo, dobrý. Pohodě, ono to bere ten vlak jakoby až Jo, úplně jasný. vzadu. Jo, dobrý. Tak, připrav to pořád. Tak. Ještě kousek. Tak stop, stop. Dobrý. Tak. A teď tady dám ještě brzdu. Zastav, zastav, Mente. Nastavil jsem. Dobrý, tak pojď. To je hustý tohle. Já mezi tím druhý livestream z čarovného Minecraftu bude ještě v 6 hodin, takže já do té doby zkusím ještě nějak potunit tady to moje nástupiště a pak vám ho tam předvedu. Tak, gamere, máme ještě Asi jo. 15 No, minut. no, no.
Tak bychom se buď to mohli podívat do Twilightu, anebo co? Tak koukneme do Twilightu ještě na chvíli. Bože, ty vlaky jsou Ale tak musíš mi na šikovné. to dát moje brýle. Já nemám tvoje brýle, A gamer. máš je? Ne, fakt ne, já Já jsem tě vím, tam že jsi, vím, nechal. že jsi je sebral. Ne, já jsem tě tam nechával. Bez brýlí nikam nejdu, to Do je jako čestky jsem tě do tam dal, tam Twilightu. jsou četce, tam jsou četce. Ty kecáš určitě. Jsi šel do Twilightu už? Ne, nešel, nešel. Jedině. Jsi na tom stromu, že jo, nahoře. Že ty jsi nahoře na tom. Gamer, podívej se dolů. Ne, jdi rovně. Ne, tam nejsem, já nejsem nahoře. Ježíš. Ty jsi mě nevšiml celou tu dobu. A ty nejsiš vidět v tom vůbec, ale takhle. Zkus Já vím, proč. vylézt a já tam vlezu a schválně si mě uvidíš. Ty jsi tam předem mě stoupnul a vůbec si mě neviděl. Ty tam seš? Kde? Nejseš. Teď už ne, ale teďka. Zkus se podívat. Tam nejseš vůbec vidět. Počkej, ty tam nejseš. Ti to říkám, že jo. Ty, já tě nevidím teď vůbec, ale jako vůbec. Já tam Jo, jsem, ty už mě jo. nevidíš? Jo, už tě vidím, už tě vidím. To je dobrý maskování, že jo? A všimnul jsi tady nějaký neobvyklý věci teďka třeba? Ne? Ale když na to klikneš, tak to zčervená. Jo, něco se rozsvítí na to. Máš pravdu. Už se tady spawnou i mobové, small creatures. Fakt? Tak tady to je small creatures, že jo? Proto jsem se tě ptal, jestli si z něčeho nevšim. Myslel, že tu vášku jsem dotlačil. Počkej, jakže tady jako v noci, tady jsou normální golemové a tak. Aha. A je blbý. To je právě dobrý, aspoň bude sranda. To se mi nelíbí, to byl takovej mírumilovný svět, ten Twilight. Takovej pro ty swagfagy, co Tak koukají máš na tady Twilight právě prostě a... bose a tak, že jo? Takže to nemůže být. Ale máme tu veverku, kámo, hej, dotlačíme ji domů, pojď. Je. Tady, jak, podívej se na mapu. Jo, tak Jo, jo. hele, vidíš Díky. ji? Pojď, veverko. A ono to můžeš normálně hodit do portálu. Počkej, Fakt? portál je, jo, tímhle směrem, jak jdeme rovně. Nemůžeš si třeba ochočit a dát na hlavu? Nebo o tom nevím. Počkej, tam budu dotláčet vodou. Ale tučňáky potom ještě musíme udělat operaci. Kam šla ta veverka? Ona byla tady pod stromem naposled. Jo, tady je, mamí, tady. Tak pojď, tlač. Jak mám tlačit? Já nevím, šťouchej do ní, já tam Ne, udělám nemůžeš do ní zoologickou. šťuchat, ona má jeden život. No teď jakože jenom tlačit jako to. Jakože má jenom jeden život. Protože to je veverka, že jo, třeba. Počkej, a co Hele, dáte tady jako je. pokutu, když nám ji někdo zabije, tak si účtujeme 10 staků diamantů. Nebo ji můžeme i koupit od někoho, jestli by někdo chtěl nám ji dotlačit. Ne, Domů. my ji nekoupíme, my ji právě prodáme, Ježíš, gamer. to je hrozný, to se nedá dotlačit domů tohle. Ale jo, To gamer, raději to zvládneme. Ne, tučňáky. jako stůj! To raději tučňáky, ty jsou lehčí než ta veverka, ty tohle nejde. Wingardium, stoupni si losa! Počkej, co najít nějakou veverku hned u portálu? Tak, částka je aktualizovaná, se podívám, What kolik. the fuck, tam je lítající kůň! Tak už se vybralo 38 tisíc. Ty jo. To je opravdu hodně pěkný na to. Děkujeme, že přispíváte a doufáme, že se ještě vybere ještě více, že ještě nadále budete přispívat.
A pokud to takhle půjde dál, tak se dostaneme úplně do nějaký nádherný částky, což bude úplně super. A uvidíte gamera. Ano, s super spotřebičem elektronickým. Počkej, kam jsi šel? Jo, ty už jsi to? Já jsem uspavnil. A co jsi udělal s tou veverkou? Nic. Doufal jsem, že za mnou půjde. To zkusit najít něco tady hned uspavnu a dotlačit to tam. A jakýho koně jsi našel? Do černýho. Spadlo mi z něj srdce. Jo, super. Mohli bychom se někam podívat. Půjdeme, vyvoláme si koně. Tak jo. Tak. Já bych letěl na západ. Co ty na to? Dejme tomu třeba. Já nevím, co tam je, tam jsem ještě nikdy nebyl. Já prostě poletím za tebou, budu spolíhat na to, že jsi dobrý. Hele, co to tam? What the fuck, game ne? Kde? Tady, co to je? Dole? Jaký tlusťoch? Uka. Co to je? Počkej, Jo, game to nenechat k jsou... tomu. Ty jo, ale to je... Jo, to je ten diamantovej. Můžeme lítat a zabíjet ho, že jo? Oh! Já ho dám na ránu nebo dvě. Dobrý, mám ho. Diamant! Ano. Oh. Zapomíná, že mám úžasnou kuši. Prej to je avatar. Ty jo, hele, tady je dokonce i Great Woodlock. Nemáš takovou tu super sekírku? Tohle dřevo chci domů. Teda tohle říkal vlastně já nesmím. A Ne, to chci já domů. to chceš ty Dobře, domů. A tak. my to potřebujeme na tom crafting. Tohle to je superový dřevo, který obsahuje esenci magie, která je úplně super a je třeba v těch krystalech. Oh, dobře. Tam je napsal Menta Gamer, budou v televizi. Co bysme tam dělali? Nebudem v televizi. Co bysme Pokud si tam nás dělali? pustíte na televizi, tak budeme v televizi. To je pravda, To Gamer. jo, no. Jo, Oni jsou takže nějaký televize, mají jako tu aplikaci Twitch a tak. Jo, puste si nás v televizi, my budeme v televizi. To je dobrý. Tak. Počkej, jaký dřevo? Tady to, nebo tamto strakatý? Já jsem tě ztratil. A teďka k tomu dřevu letím. Jo, tady jsem u něj teďka. To je právě takový to klasický a je to jako jungle tree, takže 2x2 tohle. Jasný, jasný. No Oni tak v já tom bych někdy letěl. bývají i spawnery, ale tady ten nemá pavučiny na sobě, takže tam spawner nemá. Tak já bych letěl dál. Aha. Tady je ten obrovský strom, tyhle nemám rád, ty jo. A tady ten Jo. zrovna nějaký divný, pojď se na to podívat, a má tam cikády, to je super. Škoda, že tady není knife, ty jo. Abych mu jednu dal. Já jsem mu ji dal i za 10 000 odběratelů k baráku, jako takový dáreček jsem mu tam napsal. Ty jo, na livestreamu teďka 9 200 lidí, wow. Mě zajímá, jestli to přeskočí i 10 000, to by byl snad rekord, co kdy na livestreamu někdy byl. Jako... On dneska bude večer streamovat ještě Craft, takže tam taky možná bude určitě hodně, no tam bude hodně určitě. Já bych řekl, že nejvíc bude mít dneska na liveu Kra. A ještě potom zítra má Gogo, takže tam možná padne taky obrovský Tam bude taky číslo, dost, no. to je samozřejmě, no. Ale z dneška podle mě Kra to bude mít úplně nejvíc. Hele, tady jsem našel tady ten hrad velký. Ale jako přemýšlím, jestli má cenu do něj jít, protože tam je ten... My nejsme na to dost vybavený, na toho Ale jo, pilliče. jsme. Já Ne, nechci dobře, my umřít, já jsme. mám 11 levelů. To je pravda, to je pravda. Jsem spíš doufal, že najdeme něco zajímavějšího. Jako třeba. Dungeon nějaký novej. Jo, hele, on je tu i Malda. Mente? Tak.
Moment, já jsem podíval. Ano, jo, už jsem tady. Kde jsi? Letěl jsem na západ, na west. Jo, dobře. Hele, našel jsem tady, tyjo. Hele, tady je úplně nový králík, nebo já nevím, co to je. Ukáž. Forest Bunny se to jmenuje. To jsme ještě nenašli. No právě. Kam jsi přesně letěl? Na západ? Na west. To je západ, no. Takže tady je... To je nějaká jáma, gamere. Já mám součátky 280 a minus 500. Jene, ty jsi přiletěl nějakou jámu. Je to možný. Počkat, ale co to je? Do kolika mám streamovat? Počkej, do 45 nebo do 50? Do 50. Jo, dobrý. Máme ještě chvilku. Já nechci někomu vzít livestream, víš. Tak. Letí za mnou. Já tady koukám, co je tady to za dungeon. Jo, to je asi tamto, jak tam jsou ty minotaurové a tak. Hele, našel jsem zelenýho golema a dva dokonce. Poleď za mnou. Já se portnu. 200 a minus neletíš? 500. Neletím, jsem na stromě. Tady jsou. Přede mnou. A jo, oni mají dvě hlavy. Tak je se střel. Oh shit, pro tohle jsem to nechtěl. Tam jsou dva vlkodlaci. Jo, ty jsou super. Oh. A jeden. Hop. Druhej. No, super. Tady z toho vypad obsidian a z tohohle taky obsidian. Tohle taky obsidian. Jo. A tady už se to generuje, tady to objevený není. Tady jsou nějaký pumpkiny. Ale a co teda znamenají tyhle ty obsidianové tyče? U nich by měly být takový ty ptáci, ravenové. Oh. Ze kterých padají ty peříčka, že jo? Na to máš jo, na ty mapy. Ale tady ho máš. Jo, já jsem ho viděl právě. Počkej, to musíme zabít, to už mě došli právě. Jo, mám peříčko. Super. A cikády slyším. Najfé, ahoj, zdravíme tě. Máme tě rádi. Hele, to za tebou, ale tady je Naga. Koukám na to, právě k tomu běžím. Ale si už není zabitá. Hm, tak asi vypadá to, že on již to tady je zničený. Ale to byl určitě Artix. Jo, Artixy, nemáme tě rádi. Nemáme tě rádi, Artixy. Zase Artix, ty jo. Jo, počkejte, ten Forest Bunny, tenhle ten bílej. Ty jsi našel Forest Bunnyho? Jo, já jsem našel akorát hnědýho. Pojď se kouknout. Už letím. Ten jo. Bílej, dobrý. Ale tady byly ještě jinačí, že jo? Že jsou nový tyhle. Jsou, že, asi, jo. Že předtím ty králíci byly trošku jinačí. Předtím, já bych řekl, že možná jo, hlavně neměl jedno hápko. Tady ty jsou menší. Zapije, prosím tě, ty. Ne. Hele, tady je škorpion dokonce, černej. Je tady veverka. Není. Tak jo, gamere. Já bych řekl, že se blížíme tak nějak do cíle. Jo, už je 49, takže my vám děkujeme za sledování tohohle livestreamu. Doufáme, že se budete nadále dívat, doufáme, že budete nadále přispívat. Všechny peníze, co získáme, jdou do nemocnic, kde za to budeme kupovat hračky. A určitě ještě bude dneska jednou další čarovný Minecraft, kde budu pak zase já s gamerem. A jak už gamer říkal, nezapomeňte pořád přispívat. Teď následuje na programu, hned vám to řeknu, následuje Styler a Scrafty. A děkujeme, že jste se teda koukali a děkujeme, že jste přispívali, protože momentální vybraná částka je 39 459 korun. Jste skvělí. To je opravdu super, toho nikdo z nás nečekal, že se takhle rychle vybere tolik peněz, takže... Fakt, i mě to překvapilo celkem dost, takže
No, Děkujeme. děkujeme, no. A tak se mějte a zase potom na Mentově livestreamu zase z čarovního Minecraftu. Tak Zatím čau. ahoj.